Miloš Myšička strávil řadu let na manažerských pozicích ve společnosti LMC, zaměřené na technologické služby na trhu práce. Od loňského roku je provozním šéfem společností Imper a Mediaboard, ve kterých má na starost marketing, obchod a expanzi na zahraniční trhy. Miloš Myšička, už se to stalo, už jsem vás volala. Pozdě. Tady je prezentátor a je to vaše. Děkuju. Tak, dobrý den. Docela zajímavý, jak jsme se sešli i s těmi předřečníky, což nebylo připravený, kteří mluvili o monitoringu a já teď stojím tady na pódiu za společnost, která ten monitoring dělá, ale já vám nebudu vyprávět o monitoringu tak, jak to vyprávěli oni, ale zeptám se vás hned na začátek na jednu otázku. Zamyslete se nad tím, jestli si myslíte, že PR patří do boardu. Já se za chvilku dostanu k tomu, jestli tam patří nebo nepatří. Nejdřív teda, jak jsem říkal, jsem ze společnosti Mediaboard, což je technologická česká firma, která se zabývá monitoringem médií. Jsme v České republice a na Slovensku. Nedávno jsme otevřeli i Polsko a Chorvatsko. Tak, když tam vidíte ten claim, posouváme PR na novou úroveň, tak když mi tam kolega David dával, tak jsem si říkal, jako, je to trošku troufalý říct si, že posouváme PR na novou úroveň. Ale já vám dám takový jeden příklad. Jak tady zaznělo, já v Mediaboardu nejsem tak dlouho, ale když Mediaboard vstoupil na trh, což je odhadem asi 7 let, tak to, co přines, a já si troufnu říct, že ta společnost je market disruptor, to, co přines na ten trh, bylo poprvé v České republice real-time monitoring. Proč mi to přijde jako vlastně docela vtipný, protože se bavíme o roce 2016. To je období, kdy už internet byl naprosto běžný, všechno běželo, bylo to normální. Představte si, že jste měli třeba tiskovku ve 2 hodiny odpoledne, ale v monitoringu médií jste museli čekat do druhého dne, aby se vám to tam zobrazilo. Když přišel Mediaboard, nebo tehdy to byla Monitora, tak to bylo poprvé, co si firmy v České republice mohly koupit něco, kdy měli real-time monitoring. To znamená, měli jste tu tiskovku, nebo něco se vám stalo, nějakou krizovou komunikaci a ty informace z těch médií byly v tom monitoringu během pár minut. Takže myslím si, že to není zas tak špatně. A my samozřejmě od té doby hledáme další a další výzvy, abychom PR na tu další úroveň mohli posouvat. Vzhledem k tomu, že jsme aktuálně nejpoužívanějším nástrojem v České republice a na Slovensku, tak náš majitel Tomáš Berger vždycky říká, že to je honička být jednička a to, co se od jedniček očekává, je, že vyzdvihávají nová témata, což je něco, co vám bude asi velmi blízké. Já se vrátím k té otázce, jestli to bude fungovat. Už. Vrátím se k té otázce a zeptám se tady z vás, tady pozdní odpoledne, tak jestli neusínáte, kdo z vás si v hlavě odpověděl, že si myslí, že to PR do boardu opravdu patří, nebo do nějakého nejužšího vedení? Tak, docela dost. A kdo z vás si odpověděl, že tam nemá co dělat, nebo že tam nepatří? Jeden. Wow, tak to mluvím k dobrýmu obecenstvu. Já si tady, možná ta otázka by měla znít trošku jinak. Spíš než jestli patří do boardu, tak by měla být otázka, proč by tam mělo patřit, anebo co by v tom boardu mělo dělat. Protože, jak dobře víme, kdo rozhoduje o tom, jaký složení toho nejužšího vedení je to většinou ředitel firmy nebo majitel firmy. A proč by tam PR mělo být? No, musí ho přece PR přesvědčit, že si to zaslouží, tu pozici tam. Musí přece mu přinést něco, aby on si řekl, aha, já nemůžu mít složení nejužšího vedení bez toho, aniž bych tam měl zástupce někoho z PR. Já jsem si tady půjčil pár citátů. Tady toho pána asi znáte, je to velmi bohatý pán, Richard Branson, který má citát, že dobře napsaný PR příběh je nesrovnatelně efektivnější než reklama na titulní straně. To, co je zajímavé, je, že za první on patří spíš k těm osvícenějším při tom pohledu na to PR, ale v tomto citátu si všimněte jedné strany. On dává ihned PR do srovnání s výkonnostním marketingem, protože reklama na titulní straně není nic jiného než výkonnostní marketing. Je to, nebo než marketing v té své tvrdé formě. Vy si koupíte titulní stranu, samozřejmě záleží na titulu, a titulní strana stojí hodně peněz. Takže on ihned vypráví o tom, že PR by mělo nahradit, nebo ne nahradit, ale vlastně dává ho do toho kontrastu. Tenhle stejný pán ale říká ještě jednu věc o PR. Říká, že má podezření, že ve většině firm je PR pracovník až na 20. místě v hierarchii. Zatímco u něj ve firmách
bojuje nesmírně důležité bitvy. Takže ano, dostali jsme se k tomu, že on si toho PR váží, on mu rozumí, on ho velmi používá a je taky velmi pravděpodobně důvod, proč ho tady většina z vás, nebo zkusme zase, ať nespíte, kdo ho zná. Tak, některý spí a některý, protože pro mě ho znají všichni. Známe ho, protože to používá dobře, je velmi viditelný. Tady je spoustu bohatších lidí, než je on, ale jeho známe a ty ostatní bohatší lidi neznáme, protože to umí velmi dobře používat a je velmi viditelný. To, co bylo ještě zajímavé v tom prvním citátu, bylo, že on mluvil o tom, že PR vypráví příběhy. Ano, PR je umění vyprávět příběh co nejefektivnějším způsobem, tak, aby oslovil lidi, které chcete oslovit. A já, i když nejsem PRista, tak já se vám dovolím říct 2 konkrétní příklady z praxe, které se staly relativně nedávno. A říct vám vlastně v návaznosti na ty citáty tu realitu, která je. První příklad, já nebudu moc konkrétní, protože byste v tom poznali, o jaký firmy jde a možná některý lidi byste i poznali, jako o který lidi jde. Ale první příběh je o velká nadnárodní firma, farmaceutická, asi můžu říct. Tam se stalo to, že PR, byl tam ředitel, který byl ten víc osvícený a PR bylo součástí boardu, bylo součástí nejužšího vedení. A to, co se v takovýchhle velkých korporátních firmách stává, je to, že ředitele vyhodili, dali tam novýho ředitele a ty ředitele dělají většinou, když přijdou, tak chtějí ukázat, že něco dělají, tak udělali reorganizaci. No a ten nový ředitel už nebyl tak, tady se na sebe dámy koukají, kejvou. Doufám, že jste to nepoznali, o čem mluvím. Ale ten nový ředitel už nebyl tak osvícený směrem k tomu PR a tu PR ředitelku, nebo toho PR ředitele z toho nejužšího vedení odstranil. A já si přesně pamatuju na ten meeting, když jsme se o tom bavili, kdy mi říkali, tam byla vlastně cítit frustrace. Tam byla cítit, aha, tak já najednou vlastně nemůžu dělat dobře svoji práci, protože jak mám dělat svoji práci, když vlastně já potřebuji mít přístup k informacím a jediný informace, který teď dostávám, je jeden slide a zápis z porady. Z toho přece nemůžu dělat svoji práci. Ani co se týká komunikace s médií externího PR, ani co se týká interní komunikace. Prostě nemám dostatek informací a byla tam velká frustrace. Když to teď trošku obrátím k tomu druhému příběhu, který se týká státní instituce, kde je velký rozdíl. Ve státní instituci velmi často, nebo tady v té konkrétní, tak ta rada, která tam byla, tak ta není volená nějakým ředitelem zlovůlí nebo dobrovůlí. Ta je jmenována prezidentem České republiky. Ale ten člověk, který tam byl ředitelem komunikace, tak byl součástí každého zasedání téhle rady, protože ta instituce dělá rozhodnutí, které ovlivňují všechny z nás a ten člověk potřebuje mít informace, jak se k těm rozhodnutím dostali, aby v momentě, kdy přestoupí před novináře, anebo v momentě, kdy vydává tiskovou zprávu, tak věděl kompletně ten příběh, jak byl poskládaný, důvod toho rozhodnutí, aby to mohl dobře odkomunikovat, buď on sám, anebo to případně předat svýmu týmu, aby tu tiskovou zprávu, anebo ty rozhovory s novinářem udělali oni. No, tenhle ten člověk se rozhodl z téhle instituce odejít, já jsem mu k tomu trošku pomáhal, a to, co se stalo, je, že nastoupil do jedné velké investiční firmy a přestože bylo něco na začátku domluveného, tak nakonec skončil v marketingovém oddělení pod marketingovým šéfem. A není to tak dávno, kdy mi volal tenhle ten člověk, říká, hele Miloši, já odcházím. Prostě nebylo dodržení to, co bylo slíbené, já nemůžu dělat dobře svoji práci. Já jsem byl zvyklý, nebo byla zvyklá na to, že jsem přímo u toho vedení, přímo u těch informací. Tady po roce jsem se k tomu nedostal, byla jsem vlastně v roli, i když PR manažerky, čistě exekutivní roli a mě takhle práce nebaví dělat. Já dávám výpověď, já jdu někam jinam. Já jsem vám řekl 2 příběhy, ale tady koukám na kolegy, kteří chodí a vidí těch PRistů, těch lidí z PR, vidí desítky a stovky každý měsíc. Protože, jak jsem říkal, my máme něco přes 1500 klientů, a teď ano, když se potkáte s těma klientama, oni vám vypráví příběhy, oni vám říkají, co jim jde dobře, co jim jde špatně, co jim vadí. Zkuste se tady podívat a přečíst si a říct si, jestli jste si někdy něco z toho náhodou taky sami neříkali. Jo, marketing má prioritu, protože marketing přináší peníze, marketing přináší klienty, PR jenom hlídá reputaci, nebo PR nemá měřitelné výsledky jako reklama, PR se nedá měřit, chtějí po nás rychlou rojku, protože jsme zařazení pod marketing. Nebo například AV je mrtvé, ale nic jiného nemám, jak to mám měřit ty svoje výsledky. Můj nadřízený nerozumí mojí práci, tady se zase smějou dámy. Můj nadřízený nerozumí mé práci, zadává mi nesmyslný úkoly.
Takovýhle příběhů my jsme dostávali opravdu jako spousty a spousty. Ale řekli jsme si jednu věc, samozřejmě, když to sbíráte ty příběhy, tak bez dat, konkrétních dat, jste jenom člověkem s názorem, tak jsme si říkali, aha, tak je to opravdu ta situace taková, jakou nám říkají, anebo vlastně jako myslí si to všichni, nebo jenom to je třeba, jsou to naši klienti, nebo jak to je. Tak jsme se rozhodli, že se našich klientů, původně ten záměr byl zeptat se jenom našich klientů, tak jsme se rozhodli, že se jich zeptáme na to, jak důležité je PR v jejich firmě, nebo jak oni to vnímají. Je nutný říct, že jsme se ptali pouze firm, které PR nějak řeší, které PR oddělení mají tam na to dedikovaného člověka, anebo ho řeší skrze PR agenturu. Jo? Neptali, úplně jsme jako z toho odstranili ten soubor firm, který PR vůbec neřeší, jim to úplně jedno. Tak, nakonec se ten ale průzkum, měli jsme na to tak strašně dobrou odezvu, jak od našich klientů, tak se začal samovolně docela dost rychle šířit. Dopadlo to nakonec tím způsobem, že kromě té otázky, jak je důležité PR u vás ve firmě a dalších otázek, tak jsme se celkem zeptali více jak 7 000 PRistů napříč 7 zeměma. A dostali jsme dohromady více jak 600, když se to nějak jakoby vyčistilo, dostali jsme víc než 600 relevantních odpovědí. Ptali jsme se na otázky typu, kde je PR u vás ve firmě zařazeno. Ptali jsme se, kolik lidí má u vás PR oddělení. Ptali jsme se, jak často je u vás PR oddělení strategických rozhodnutí. Jakou podporu má PR od vedení společnosti. A další otázky. Já s váma nebudu projíždět ty otázky všechny, ale ukážu vám některé věci, které nám potvrdili buď to, co jsme si mysleli, to, co jsme nosili od těch klientů pravidelně, anebo to, co nás vlastně trošku překvapilo. První věc, co je, tak ta odpověď je, že ano, 49% PRistů tvrdí nebo říká, že je zařazeno pod marketingové oddělení. Můžeme si říct, je to dobře, je to špatně. Když se zeptám já vás, nebo kolik z vás tady je vyloženě za PR? Hodně. Zkuste zakřičet, myslíte si, že patří PR pod marketingové oddělení? Výborně. A my si to taky myslíme, akorát nám průzkum ukázal, že tomu tak bohužel není. Máme tam potom hypotézu, ke který se dostanu, proč tomu tak je. Potom 35% spadá samostatně pod CEO, jednatele nebo ředitele společnosti. 15% odpovědělo, že vlastně jako neví, kam spadá. To jsou taky ty plující pozice. Jakože tak to nějak dělám, někam mě, občas jsem tam, občas asi tam. A 1% nám odpovědělo, že spadají pod obchodní oddělení. Zajímavá je tenhle ten GIF, jestli se rozběhne se. Tím, že jsme se vlastně hodně doptávali, ptali jsme se i jednotlivých společností podle velikostí, jak jsou ty společnosti velké, tak měli jsme možnost vlastně v tom průzkumu potom filtrovat podle toho, jak nám odpovídali velké společnosti, jak nám odpovídali společnosti, které mají jednoho PRistu, 2 PRisty a tak dále, jak nám odpovídaly společnosti v České republice, na Slovensku, v Chorvatsku, v Polsku. A to, co nám z toho začalo postupně vycházet, je jeden trend, který vlastně jde shrnout takovouhle jednou křivkou. Jaký význam přikládá firma roli PR? To, co je zajímavé, je, že vlastně, když ty firmy se starají o PR a jsou malí, nebo dejme tomu v té růstové fázi, to znamená, jsou cca od, chci říct 0, ale jsou menší až do nějakých 100 zaměstnanců, tak to PR je velmi často zařazeno právě přímo pod majitele, pod jednatele, pod CEO, pod toho zakladatele té firmy, protože jakmile jsou v té růstové křivce, tak vlastně ta komunikace, to PR, to, jak vlastně ta firma je vnímaná, je pro tu firmu hrozně důležitý, protože oni si chtějí jako urvat ten kousek toho místa na slunci. Oni chtějí být vidět, je to třeba důležité pro to, abyste získali investory, pokud jste startup. Tak ano, startupy investují hodně do PR, aby o nich bylo vidět, protože pak je větší pravděpodobnost, že o to víc peněz to prodají. A nebo že získají nový klienty, anebo naopak, že u nich budou chtít pracovat nějaký lidi, protože kdo by chtěl jít pracovat do startupu, který za rok skončí. Takže hodně podporují tu reputaci. Jenže jak ta firma začne růst, přijde nějaká hranice cca 150-200 lidí, tak ta firma už je jakoby pevnější a najednou, jak roste, tak postupně PR začíná v té hierarchii spadat. A najednou vznikne marketingové oddělení. Tak kam toho PRistu jednoho šoupneme? Tak šoupneme ho šup tam, nebo ho dáme do obchodního oddělení. A najednou začínají přesně buď ty potovní role, anebo začínají, nebo ten PRista vlastně spadá. Mění se i náplň té práce.
Pak se to opět láme, ta křivka, jak vidíte, se hejbe směrem nahoru a to je zejména kvůli tomu, že jakmile společnost přesáhne nějakou hranici cca 1500 zaměstnanců, tak vlastně najednou jsou ty rizika reputační tak velký, že za prvý roste počet lidí, kteří se o to PR starají a zároveň to PR začne postupně zase v té hierarchii stoupat nahoru, až se stane součástí toho užšího vedení. Tady to projdu jenom velmi rychle. 48% firem, nebo těch lidí nám odpovědělo, že si řeší PR výhradně sami a interně. Je to zajímavé, že to dáte do kontextu toho, že taky 70% lidí nám odpovědělo, že v té firmě mají na PR pouze jednoho, maximálně 2 lidi. Jo, to znamená, ve strašně moc firmách zjistíte, že je jenom jeden jediný člověk, je to ten osamocený voják v poli, který to má vlastně dělat. Velmi často neví, jestli buď pod marketingovým oddělením, anebo tam tak nějak jakoby putuje, kde je zrovna potřeba, ale vlastně má dělat jako ten job. Posunu se dál, to, co nás zajímá, jsme technologická firma, velmi často slyšíme, PR nejde měřit. Když řeknete technologickým firmám, že něco nejde, tak samozřejmě první, co chtějí udělat, je vymyslet nějaký produkt, který to udělá. Nás zaujalo, že se tvrdí, že PR nejde měřit, ale 50% firm nám řeklo, že ho měří vždy nebo často. A pak je taky tady zajímavá věc, že 50% odpovědělo, že ho měří jenom občas a nebo nikdy. Jo? To znamená samozřejmě, jak se chci dostat nebo být relevantní pro vedení firmy, když vlastně jako nemám žádný tvrdý data. Jo? Jako všichni víme, že ředitelé mluví řečí peněz, řečí čísel, chtějí vidět, co se děje. Tak oni chtějí vidět, jestli ten výkon té komunikace je nějaký nebo není. To znamená, že s našimi klientama už delší dobu pracujeme na něčem, abychom dali PRistům do ruky nějakou metriku, něco, o co se můžou opřít. Technologie nám k tomu velmi pomáhají. A to znamená, že přicházíme teď a testujeme s metrikou, kterou jsme nazvali Prime. Je to něco, co bychom chtěli, aby PRisté měli a mohli ukázat výkonnost, jak ta komunikace opravdu funguje, jestli je dělaná dobře, anebo ne. Prime se skládá ze 4 základních kamenů. Jsou to vlastně věci, o kterých tady mluvili předřečníci, kteří dělají vlastně hodně často ručně, anebo se snaží potom následně sosat z různých nástrojů a potom dávat dohromady. Mělo by to být jedno číslo a je to první metrika, která dokáže v reálném čase měřit kvalitu mediálních výstupů. To, co je na tom super, je, že to je první metrika, která to dokáže měřit strojově z vašeho pohledu. To znamená ne všeobecně, ale koukáte se na ty mediální výstupy z pohledu vaší značky anebo z pohledu toho, co vy chcete komunikovat. Ty 4 základní kameny jsou, to asi nemusím nějak zbytečně detailně rozebírat, je relevance, jestli ten článek nebo ten mediální výstup je pro vás relevantní nebo není. Sentiment, na který se koukáme z toho pohledu, toho daného člověka, takže když můžu například uvést, nebo kolega zde vždycky uvádí jeden příklad, Lékaři bez hranic. Články, které vychází, kde jsou zmíněný, nebo mediální výstupy, kde jsou zmínění Lékaři bez hranic, budou mít vždycky negativní sentiment, protože tu někde hořelo, tu byl někde nějaký zemětřesení, ale ta zmínka těch Lékařů bez hranic v tom daném článku je přece pozitivní, protože oni tam jeli pomáhat, oni tam jeli někoho zachraňovat. To znamená, my na to koukáme, nebo ten stroj na to kouká, ta mašinka na to kouká z toho pohledu toho daného klienta a je schopný to rozeznat. Pak je samozřejmě zajímavá velikost publika a důležitost zmínky. Jo? Je pro vás důležitější, pokud jste na titulní straně, anebo pokud v tom článku jste zmínění vy samotní, a ne, že jste tam zmínění vy a 4 další z vaší konkurence. Z tohohle všeho, nebudu zacházet do technických detailů, z tohohle toho všeho vlastně vypadne jedno číslo, který vy si můžete postupně, protože přiřazujete i jednotlivé hodnoty ručně, si můžete vlastně ladit ten váš pohled. A ta výhoda toho stroje je, že když vy si měníte ten pohled, ladíte si, co je pro vás relevantní, co není, co pro vás vlastně jako ten dosah, který pro vás je důležitý. Takže to neznamená, že to aplikujete pouze na ty jednotlivý články, ale vy to aplikujete stejným pohledem na celou historii. To znamená, pokud chcete měřit výkon anebo kvalitu komunikace, tak ji musíte vždycky to číslo s něčím porovnávat. A najednou jste schopný vzít, že aha, naše číslo, kdo zná NPS, funguje to na stejném principu bezrozměrného čísla od -100 do +100. Aha, naše komunikace je na úrovni, nevím, 35
Je to dobrý nebo je to špatný? Jo, já nevím, ale když se podívám, že minulý rok byla naše komunikace na úrovni 70, tak to asi není dobrý. Když zjistím, že minulý rok byla na úrovni -10, tak je to zase super. Takže tohle je něco, na čem pracujeme, abychom PRistům dali do ruky tvrdý data, protože to je to, na co vedení slyší. Ale zároveň poslední se vrátím zase k té otázce, jestli PR patří do boardu. Když bych to měl celý zhrnout, tak ano, PR by mělo dávat vedení nějaký čísla, aby vlastně ukázalo, jak fungují nebo nefungují. Protože pokud 50% to neměří a nechce to měřit, nebo nechce, možná nemá jak, neví jak, tak samozřejmě ono to silový vedení, kde je obchodní ředitel, kde je já nevím, finanční ředitel, oni slyší na čísla, takže oni na pocity moc nedají. Oni nedají na pocit, jako ta komunikace je docela dobrá. Ale vlastně hodně tam zaznělo i směrem k tomu příběhu. My si myslíme, že PR patří do boardu, chtěli jsme to zvednout, to téma, ale nutně to neznamená, že PR by mělo být v boardu a mít rozhodovací pravomoci. Protože když si řeknete, že někdo je v boardu, tak to znamená, aha, tak to je někdo, kdo určuje směr té firmy. To, co si myslíme, je přesně, co zaznělo jednoho z těch příběhů. PR by mělo být v boardu, ale mělo by dostat tu šanci poslouchat ty příběhy, sedět tam, nemusí mít rozhodovací pravomoci, ale mělo by slyšet, o čem se to užší vedení baví, kam tu firmu směřuje, tak, aby mělo šanci dělat to, co umí nejlépe, a to je vyprávět příběhy. Já vám děkuji všem za pozornost. To byl Miloš Mišička, provozní ředitel Media Boardu. Minus minuta, omlouvám se. Za 10 kliků.